Kamera! Režisér Milan Weber natáčí v modřanských exteriérech svůj nový snímek Osada Havranů. Jaká asi byla poslední klapka? Tuhle tu berem. Myslíte, že si snímek najde svého diváka? Doufám, že jo, že se to bude líbit, no, proto to děláme. Osada Havranů, to je prostě film, který se povede, to musí každý rád. Kam byste žánrově zařadil váš nový film, pane režisére? Já to vidím jako takovou člověčinku. Tak pojď. Některé scény z nového českého filmu Osada Havranů nápadně připomínají Všichni dobré rodáky režiséra Vojtěcha Jasného. Bylo to bezvadný. Ano, tak český film, jak který Ari filmy, no. Některé filmy jsou perfektní, seriály taky. Kaskadéři, skript, catering. Právě se připravuje zásadní záběr celého filmu. Scéna, kterou i dobrý režisér točí jen jednou za život. Co pro vaši kariéru znamenala tahle scéna, pane režisére? Toto byla perfektní scéna, která se zopakovat už znova nedá, to prostě nejde. Já jsem prostě šťastný jak blecha, že se to daří. Měli jsme tady i jednu veselou historku, kdy nám jeden herec spadl do vody. Na kdy je plánovaná premiéra? Tenhle ten film už asi vůbec do kina nepůjde.